Pro Jihomoravský kraj pracuji od roku 2001 na pozici vedoucího oddělení prevence a volnočasových aktivit, které má ve své gesci kromě jiného také agendu podpory práce s nadanými žáky. Náš program v Jihomoravském kraji je nejlepší v rámci celé České republiky na úrovni krajů a už od roku 2003 jsme začali postupně realizovat jednotlivé pilíře tohoto programu. Mezi ty 4 hlavní témata a 4 pilíře, které podporuje Jihomoravský kraj, patří financování předmětných soutěží, podpora škol s vynikajícími výsledky žáků v těchto soutěžích, individuální podpora nadaných studentů a podpora tvorby prací středoškolské odborné činnosti. Úplně na začátku v roce 2003 jsme začali z pozice Jihomoravského kraje finančně podporovat konání okresních a krajských kol vybraných soutěží, které se od té doby podporují ročně z rozpočtu Jihomoravského kraje částkou 300 až 400 tisíc korun. Tato částka nám pomáhá dofinancovat chod všech soutěží, které v těch školách probíhají a doplňuje částku, kterou poskytuje na pořádání soutěží Ministerstvo školství, mládeže a tělovýchovy. A ta částka bohužel od toho roku 2003 je pořád skoro stejná a tím pádem Jihomoravský kraj do toho musí těch peněz přidávat každým rokem víc a víc. V roce 2004 jsme přidali druhý pilíř, který měl pomáhat motivovat učitele středních škol, jejich žáci dosahovali nějaké výborné výsledky na úrovni celostátního kola v těch soutěžích, které jsme si dopředu označili, že pro budoucnost kraje a pro to jeho směřování je podstatné. Už od začátku jsme preferovali předmětové soutěže v oblasti matematiky, fyziky, biologie, chemie a středoškolskou činnost, protože to všechno jsou soutěže, které mají dlouholetou tradici, velkou účast a absolventi těchto soutěží, kromě toho, že ještě je mezinárodní nástavba, tak mají potom nejlepší uplatnění v těch firmách v Jihomoravském kraji, vlastně, které Jihomoravský kraj potřebuje a které chce v rámci svého rozvoje, aby v kraji působili. Ten finanční příspěvek vlastně jsme nějak odstupňovali a může ho dostat škola za úspěchy žáků v tom celostátním kole. Bodovali jsme prvních 5 míst na úrovni celostátního kola od toho roku 2004 a od roku 2012, vlastně za to uplynulé skoro desetiletí, tímto způsobem z rozpočtu Jihomoravského kraje jsme přispěli do rozpočtu škol finanční prostředky, které jsou zejména vypláceny pedagogům v rámci mimořádných odměn za to, že pracují tady s těmi nadanými žáky až do výše téměř 17 milionů korun. Později od roku 2011 na základě toho našeho systému Ministerstvo školství vlastně převzalo náš systém, jemně ho doplnilo, přidalo k tomu odměny za krajská kola a ten systém běžel nebo běží pod názvem Program excelence středních škol. Postupně ještě od roku 2017 se k tomu přidal Program excelence základních škol. V roce 2006, ještě pořád v tom stejném roce, jsme si řekli, že kromě toho, že podporujeme soutěže, že dáváme odměny školám a učitelům za to, že připravují ty žáky na ty soutěže, že by bylo dobré, kdybychom taky nějakým způsobem do toho vtáhli i ty samotné nadané žáky a přispěli jsme jim na jejich rozvoj, vlastně na to jejich nadání nějakou částkou. Tato částka byla od začátku ve výši 30 000 korun ročně. To finanční dar, který každý účastník zařazený do toho programu podpory nadaných studentů mohl získat a mohl to využít pro svůj rozvoj. Maximum, kdy může jeden žák zůstat v tom systému, je až 7 let. Jsou to 4 roky doby trvání střední školy a 3 roky trvání bakalářského studia.
protože jeden z hlavních cílů, který jsme si tehdy vytkli, byla i nějaká podpora toho, aby ti nadaní žáci zůstávali na vysokých školách v Jihomoravském kraji, které tady máme, a udrželi jsme je v regionu a nechodili nám na univerzity třeba do Prahy, do Olomouce nebo někam do zahraničí. Tímto způsobem od roku 2013 jsme vyplatili na finančních darech, na ty individuální podpoře víc jak 40 milionů korun, což už je hodně velká částka. A každý rok se do tohoto systému takto dostává 20 až 30 vybraných žáků, kteří se do toho systému dostávají buď na základě přímého vstupu, pokud dosáhnou nějakých významných úspěchů v celostátních kolech těch vybraných soutěží, anebo protože ne všichni jsou soutěživí, tak mají možnost se tam dostat i formou splnění psychologického testu, který původně dělala pro nás Masarykova univerzita, později teď ten systém převzala pedagogicko-psychologická poradna. Čtvrtým pilířem, který jsme spustili ještě v roce 2006, byla podpora tvorby prací středoškolské odborné činnosti. Vytváření prací středoškolské odborné činnosti má v Jihomoravském kraji dlouholetou tradici a žáci jihomoravských škol dosahují výborných výsledků na úrovni celostátního kola. Děláme to prostřednictvím Jihomoravského centra pro mezinárodní mobilitu, na které alokujeme finanční prostředky z Jihomoravského kraje, a Jihomoravské centrum pro mezinárodní mobilitu je potom v kontaktu s vysokými školami, s ústavy Akademie věd na území Jihomoravského kraje, shromažďuje témata na sočky. Tato témata potom distribuujeme mezi žáky středních škol a postupně z těch přihlášených vybíráme ta nejzajímavější témata z těch 18 oborů středoškolské odborné činnosti, na které každý rok jde asi 900 000 korun. Maximální podpora na tu jednu sočku je 25 000 korun a tím pádem podpoříme podle náročnosti 60 až 70 témat. Respektive na začátku 60 až 70 témat vybereme, ale protože ne všechna ta témata později najdou na druhé straně zájemce, který by chtěl na úrovni střední školy tu středoškolskou práci vypracovat, tak skutečný objem nebo počet těch realizovaných prací je každý rok asi 50 až 60. Z nichž kolem 20%, asi 10, postoupí v rámci toho systému středoškolské odborné činnosti až na celostátní přehlídku. Několik posledních let je Jihomoravský kraj nejúspěšnějším krajem mezi všemi v České republice. Ročně dosahujeme 10 až 12 medailových umístění v těch 18 oborech středoškolské odborné činnosti, což považujeme za velký úspěch a za dobrý odrazový můstek pro další práci odbornou těch nadaných žáků na vysokých školách, kam většina z nich postupně potom přechází. Od roku 2009 později jsme do toho systému vnesli ještě řadu nějakých inovací, jako je například zavedení kreditního systému pro ty žáky, kteří jsou zařazeni v té individuální podpoře. Zavedli jsme mimořádná ocenění za to, kdo získá nejvíc bodů v rámci školního roku, v rámci toho kreditního systému. Postupně jsme začali organizovat ještě semináře na podporu lektorských dovedností, protože pro tu středoškolskou odbornou činnost je velmi důležité, jakým způsobem potom ti žáci prezentují ta témata před tou komisí, jak jsou schopni je obhájit. A po 9 letech, vlastně, kdy děláme takovou systematickou přípravu, tak jsme si vyhodnotili, že je to fakt dobrý a že ty peníze, které jsme do toho z kraje investovali, že se nám vrací nejenom v úspěších těch žáků v té středoškolské odborné činnosti, ale že je to i posouvá jako osobnosti
a umožňuje jim to potom nějak lépe se prosadit v tom dalším studijním anebo pracovním životě. Za dobu, kdy podporujeme ty školní soutěže, když se podíváme za posledních 10 let, tak žáci z Jihomoravského kraje na úrovni středoškolských soutěží vlastně získali 64 prvních míst v těch vybraných soutěžích, které sledujeme. 89 žáků se účastnilo mezinárodních nástaveb soutěží, třeba Mezinárodní matematická olympiáda, Mezinárodní fyzikální olympiáda nebo u Sočky vlastně je takovou nástavbou obrovská přehlídka Intel ISEF ve Spojených státech amerických. 26 žáků, kteří se zúčastnili těchto mezinárodních soutěží, dokonce získalo medaily. A Jihomoravský kraj ještě v rámci mimořádných ocenění vlastně zavedl i takovou prémii ve výši 10 000 korun za zisk téhle medaile. Protože nechceme se zabývat pouze nadáním, které ti naši žáci nějakým způsobem uplatňují v těch školních soutěžích, tak postupně se zaměřujeme také vlastně na nadané, kteří jsou oficiálně identifikovaní jako nadaní nebo mimořádně nadaní žáci přes pedagogicko-psychologické poradny. A práci s těmito žáky věnujeme nějaké zvýšené úsilí a zvýšenou pozornost teď v průběhu asi 2 nebo 3 posledních let a významněji se chceme tomuto tématu věnovat také v projektu implementace krajského akčního plánu rozvoje vzdělávání Jihomoravského kraje, který byl spuštěn nově teď od 1. září 2020 a bude trvat 36 měsíců do roku 2023. Co nás k tomu vedlo? Ten poměr 53 ku 45 845 je poměr žáků na středních školách. 45 845 je údaj z výkazu, kolik žáků navštěvovalo střední školy v uplynulém školním roce v Jihomoravském kraji. To číslo 53, to je počet těch identifikovaných nadaných, kteří se vykázali ve výkazech, že v tom systému jsou. Vidíte, že je to pouze 0,1%, což je strašně málo, protože těch nadaných podle statistik se nám v té populaci vyskytuje 2 až 4%, to znamená, že to číslo těch 53 by mělo být zhruba minimálně 20krát vyšší, to znamená, mělo by být aspoň 1000. Proto v tom projektu implementace krajského akčního plánu jsme se dohodli, že zavedeme společně s Masarykovou univerzitou vlastně prescreening toho nadání, kdy budeme se snažit vlastně jeden celý populační ročník otestovat a později doporučit, vlastně, aby šli do pedagogicko-psychologických poraden a získali ten certifikát, vlastně, že jsou nadaní nebo mimořádně nadaní, což jim potom umožňuje třeba v rámci školy získat individuální studijní plán anebo ještě nějakou další podporu v rámci té běžné školní docházky. A to je z mé strany všechno. Doufám, že ten systém, který máme v Jihomoravském kraji a který je podporován napříč spektrem všech politických stran, které kdy za 20 let trvání Jihomoravského kraje byly v jeho čele, budeme rozvíjet i nadále a s pomocí aktivit toho implementačního projektu spolufinancovaného z Evropské unie posuneme ještě tu naši činnost o level výš.